Když už vás jakákoliv životní událost dovede k prázdné lednici, ať už je to více či méně negativní, měli byste ji nějak naplnit. A na to se podíváme dnes. Když už máte doma jenom poslední kousek chleba, kdy už se začíná tvořit nový mikrovesmír, nepočítá se to jako zelená dekorace bytu, začíná hladová krize. A hlad způsobuje nepříčetnost. A to už je problém. No a co s tím teď? Zajít do restaurace, objednat si nějaký dovoz, jít na nákup nebo zajít do bife? Samozřejmě jde dělat všechno, ale pokud neděláte nějaký big business a neděláte spoustu lovásků nebo zlaťáčků, tak do restaurace nejde denně chodit. A dovozy taky nejsou zrovna nejlevnější, teda občas jsou výborný slevy, ale ne vždycky, že? Teď už nezbývá, než se vydat do obchodu, ať už kamennýho nebo online. Jak rozumně nakoupit? Známe klasické poučky, jako nechodit nakupovat hladový, nebojte jenom pro to, co vyloženě opravdu potřebuju. No ale to je taky výzva, protože ty slevy jsou tak lákavý, že i ty žampiony mají tak výbornou akci, že bych se je snad vzal. No a to je ani nejím. Slevy jsou super, ale je potřeba je filtrovat a znát, kolik produkt stojí beze slevy nebo třeba v jiném obchodě, jestli ta sleva vůbec dává smysl. A jestli to není jenom tahák, jak nás nalákat koupit další produkt zbytečně navíc. K tomu je dobrý znát svoje domácí zásoby a vědět, čeho mám hodně nebo čeho mám málo. Protože jestli pořád kupuju ve slevě to stejné maso a mám ho plný mrazák, není potřeba už kupovat další, protože už se tam nevejde. Akorát zbytečně překoupím a budu se přezásobovat, akorát budu víc vyhazovat. Za mě je lepší jít do obchodu třeba vždycky denně po práci nebo po škole, to je jedno, než dělat jednou za týden za dva obří nákup. Pak máte doma spoustu věcí a podle mě sníte mnohem rychleji, než když si budete pravidelně dokupovat. A s tím, že teďka je obchod fakt na každém rohu a jestli jste vybírali bydliště dobře, tak máte obchod doslova před vchodem jako já a skoro nepotřebujete mít ani doma lednici. Vyplatí se nakupovat spíš základní potraviny, nakoupit třeba rejži, kuře, mraženou zeleninu a tak, můžete si z toho udělat jednoduchý dobrý risotto. A je to rozhodně lepší, než když si koupíte třeba 10 rohlíků a kilo točeňáku. Ta rejže vám rozhodně dá větší energetickou hodnotu a větší výživu, než když se jenom zaplácnete rohlíkem. Když už jsme u pečiva, je rozdíl mezi celozrnným a cereálním. Jako například taková kajzerka. Cereální kajzerka je v podstatě jenom obarvený rohlík. Nebo nemáte žádnou záruku, že v tom bude nějaká lepší mouka nebo něco takového, než jenom rohlíku. Za mě dává smysl koupit si třeba dobrý bochník chleba, než spoustu rohlíků. Sice rohlíky máme rádi, občas je můžeme dát, jednak ten chleba může být i levnějc, vydrží vám třeba díl, pokud se z něho nestane mikrovers. Pokud pečivo nebo chleba skladujete dobře a necháte ho jen tak v pytlíku někde zavlhka, když vám prostě jenom stvrdne, tak si z něho můžete udělat ještě strouhanku a obalit si třeba řízky. Co mít doma pořád? Rozhodně je dobrý mít doma nějaký základní set trvanlivýho jídla, jako jsou těstoviny nebo nějaký konzervy, bravčové voulasné šťavy, když jenom se dá se to prostě sníst, nebo nějakýho tučňáka v konzervě. Když to prostě sníte, tak to jenom dokoupíte, nemusíte dokupovat hned, prostě až vám to dojde. Nebudete to mít doma tak dlouho, že by se stalo, že vám to projde. Jako teďka, když byla krize, všichni nakoupili 10 000 kilo těstovin a teď se divěj, že jim to doma prochází, že to má dokonce i nějakou minimální trvanlivost. A teď to všichni vyhazují, zbavou se toho. Je lepší to pravidelně obnovovat a používat, než to mít někde v železné zásobě na jednou, až přijde válka. Ta může být za chvilku. Nebudem se strašit. Dále je doma rozhodně dobrý mít základní set česneku a cibule. Protože česnek a cibule je v podstatě základ každého jídla, hlavně českého. Tam se cibule používá snad skoro ve všem. Vždycky, když nějakou použijete, zase jich pár dokoupíte, hlavně, aby vám doma nezačaly klíčit. Pak je zase budete zbytečně vyhazovat, zbytečně jste vyplejtvali peníze a zbytečně jste vyhodili zase jídlo. No a čím se dá zachránit každé jídlo, to je přece koření. Dobrý základ je mít doma aspoň pár základních kořenících setů nebo takových těch směsí, jako třeba na kuře, na vepřový guláš nebo tak. Nemusíte mít základní koření, můžete použít klidně tyhle směsi. Ne každý se musí orientovat v tom, jaký koření s čím dobře chutná. Ale taky se dá prostě všechno sesypat do hrnce, ono z toho něco vznikne. Zelený k zelenému, červený k červenému. Na to, abyste si něco uvařili, nemusíte být zrovna porotce z Masterchefa a nebo michelinský kuchař. Stačí se prostě jenom jednoduše naučit číst recept. Není to nic těžkého. Otevřu třeba i na rejži, mám napsáno, vařte 20 minut ve vroucí vodě, blablabla, pak to jen zkusíte, jestli je to měkký. To je strašně jednoduchý, to zvládne každý šašek.
Když se vám teď třeba povede spálit polívku, neznamená to, že příště to nemůže být lepší. Si to zkoušejte a neříkejte, já vařit neumím. Prostě není to nic těžkýho. Zvládne základ každý, úplně každý. Každý může zvládnout uvařit prostě něco jednoduchého. Čaj třeba taky zvládnete uvařit. No, když se chcete naučit vařit, začnete čajem, přejdete přes vajíčka, přes polívky, pak klidně složitější omáčky. No a pak můžete zkusit nějaký experiment. Nevím, jaký. Třeba těžký jídlo. Něco těžkého. Napište mi těžký jídlo, který nezvládne každý začátečník. A ne tak, aby to bylo dobrý, ale tak, aby to bylo a dalo se to jíst. Třeba takový řízek. To by měl zvládnout každý Čech. Není to nic náročného, jenom je to prostě náročný na to, že spoustu věcí zaprasíte a zaprasíte i sebe. No a když už máte všechno zaprasený, měli byste se naučit používat pračku. A na praní se podíváme zase příště. Máte doma chytrou lednici, která vám hlídá potraviny, kdy procházejí a co v ní máte? Jestliže ne, je to jednoduchý řečení. Kupte si fix na bílý tabule a pište si, co v lednici nemáte, nebo co potřebujete koupit. Hlavně si zkuste, jestli to není lihovej fix, abyste tam pořád neměli nápis koupit pivo a každý den nekupovali nový.